Pojď na to. Jakou? Hamalajka. Ne, že bychom si zaspívali všichni. Umíte... Ani nevěděla, jakou má. Umíte si Umíte, když jsem já sloužil? No jasný. Dobře, tak si každý vyberte to svoje zvířátko. Děláme srandu. Tak si vyberte. Já budu zpívat kuře. Tak já budu zpívat. Když to začne, abyste si podrželi. Tak já jsem Mila budu zpívat král. Já budu zpívat prasek. No tak budeš prase. Ale musíš být prase. Kdo chce být krásný, má krásná pusla. A to je... Volátko, vole. Malý volátko. To není muzika maj. Písní a začnou zpívat. Tak jdem na to. No ale ne, každý musí... A já budu chodit klubu, protože to je Když to budete... Malinkátkou se vyvoláte. Ano, tak bude jenom... Je to já říkám kuře z toho důvodu, že budu první, abych tady kuřánu randou. Stejně budu jako půl, jo? Je to... Jako by to volalo. A to moje kráčko. Ty jsi si vybrala co? Prase! Já krávu. Takhle, kráva. Já nevím. Zapamatuj si. Tele třeba. Ne, huslu. Někdo kachá. To je jedno. Nevadí. Tak já si dám. Tak kdo bude mít to svoje solo, tak se vždycky postaví a řekne. Jo? No. To řekne, jo? No to, prostě se v té písnice a začneme. Je to nějaká blbost. Není to. Ne. Jirko, není to blbost. Právě nesmí se stydět za to svoje zvíře. Tak to je rozděl, Když jsem já sloužil to první leto, vysloužil jsem si kuřátko zlato, máš to rozdělený. krátko jsem já podvoře, má panečka pláče, do voze. A když jsem já sloužil to druhý leto, vysloužil jsem si Kachničku za to. vykachna. A ta kačka byla to tlačka. A to krátko já podvoře, Má panenka pláče, do moře. a když jsem já sloužil to třetí leto, Vykudává. Kachničku za to. A ta husa chodí bosa. A ta kačka byla to tlačka. a to se krátko se běhá po dvoře, má panenka pláče, doma podvoře. A když jsem já sloužil po čtvrtý leto, a vysloužil jsem si a kde je Omelec. No, a ta a to kuře krátko se běhá po dvoře, a má panenka pláče, Doma po moře. když jsem já sloužil to pátý leto, a vysloužil jsem si Vepříka za to. A ten vepř jako vepř. A ta Počkej, ale jsi ty. a ta husa chodí bosa. a ta kačka byla to tlačka. A to kuře krátko se běhá po dvoře, a má panenka pláče, doma podvoře. Když jsem já sloužil to šestý leto, vysloužil jsem si Já nevím, co dal krabičku za to. A já krávám, vykonávám.
Popele, hoboumele a... No. Tak je táto. Tak je A ten věc, jako ten. A ta houslá chodí bosa. A kakra. A také to nebyla tatka, já No mám to Pápanenka pláče, doma pomoře. To bych chtěla, aby nás bylo víc. No, no, to je ono. Tak to rozdělíme. Uděláme takový. No, dobrý je to. No, to je právě Ale to. tu to šlo. Ale to bývá i Matuška v televizi a tu tak je to známe. Jo, Tak je tam že vždycky. potom najednou Ne. je po něm, Tak a když je to. ta, Zec, vec, tele, tele, kráva, kráva, Bůh. boty do... Ještě tam je něco. Boty do roboty a panenka, ne? A ty boty na roboty. A Protože každý mi to skazí a A. já to dostanu. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je korekt. Ne, No a ještě to zkrátnou kravatu, nebo něco takového. A děvčátko jak To je poupátko. děvčátko, to víš, že jo, no. čo? No, to děvčátko jak poupátko. To má 10. léto. Desátý? No, to Tam je ještě nic. No tak to byli, tak to mi musíš naprosovat.